Vstup do stávě mi vlastně úplně otevře nové hranice možností. Poznám nové hráče, nové lidi a doufám, že mi to jen pomůže v mé kariéře a strašně se na to těším. Určitě to beru jako velkou výzvu. Jsem lehce nervózní, ale tak to je asi zdravé, ale strašně se těším. Určitě si velkou konkurenci ve Slavii uvědomuju, ale jsem připraven se o to poprat a beru to jako velkou výzvu. Mou první sezónu v nejvyšší fotbalové lize hodnotím velmi pozitivně, protože jsem nastoupil do hodně utkání a myslím si, že jsem odvedl dobré výkony. Nejvyšší soutěž mě určitě překvapila hlavně tou rychlostí, kvalitou a tím, jak vás soupeři dokáží potrestat, když uděláte chybu. Zkušenosti obrovské ze sestupu ze Zlína, ale hlavně teda smutné pocity, protože jsem ve Zlíně začal hrát fotbal a mrzí mě to. No. Na remízu se Slaví vzpomínám velmi rád, vím, že se mi utkání povedlo, že jsem zahrál dobrý zápas, ale asi ani ve snu by mě nenapadlo, že by to mohlo dojít až k takovému bodu. Mé představy z nového angažmá jsou takové, že bych ještě sbíral zkušenosti v nějakém jiném prvoligovém týmu, a to na hostování, a nejlépe po půl roce nebo roce se zařadil do kádru A týmu Slavie.